Počkej, tak ty už jsi planku. A nebo ne. Ne, pojď planku, pojď do planku. Dobře. Už pojď. Jo? No jasně. Tak jo. Ty krásu, celou dobu v planku na tomto rozhovoru. To je hustý. Tak jo. Přátelé, dobrý den, nebo dobrý večer, nebo to, kdy nás sledujete. A já vás vítám v tomto netradičním rozhovoru, ale toto je opravdu skutečně velmi netradiční rozhovor, protože jednak vidíte mého hosta, tady Pepu Šálka, Josefa Šálka, jak je v plenku, a v plenku bude celou dobu, co budeme vést tento rozhovor. A druhá věc, proč je netradiční tento rozhovor, je ten, že jsme se sešli na Slívance, zcela náhodně, a Pepa mi vyprávěl svůj příběh. A toto vysílání jako novoroční, berte ho jako otevírák do nového roku, kdy si budeme povídat s Pepou. Můžu říct Pepa nebo Josef? Joska. Joska, Josef, Joska. Pepa, jak ti to bude vyhovovat? A my se zaměříme v tomto rozhovoru primárně na téma svoboda. Protože to je něco, co nás všechny zajímá s tím, co se děje ve světě, co se děje u nás v Česku. Víte, že jsou tady snahy cenzurovat, že spoustu lidí má obavy o to, jestli budou moci říkat, co cítí, co si myslí, i když to je kontroverzní. Mají jistý druh pochybností o tom, jestli směrujeme k té vnitřní svobodě skrze tu vnější. Rozumíš, jo? Ano. A dneska už ano. Vidíte tady úžasného člověka, který byl ke mně přivolán, k nám všem i pro vás. Ono to není náhoda. Tak já budu moc rád, když budete sledovat, protože Pepa bude vyprávět svůj zážitek z 66 dní ve věznici v Arabských Emirátech, kam se dostal zcela nešťastnou náhodou. A o tom budeš povídat. A tento rozhovor jsem nazval Ve vězení jsem našel svobodu. A o tom to tak nějak bude. Bude to hlavně o vás, abyste i vy přemýšleli, jak můžete kultivovat svoji vnitřní svobodu, jak můžete vnímat svobodu jinak a jak si to můžete více užívat. Takže děkuju, že jste tady s námi. Prosím, sdílejte tento rozhovor dál. Budu vám opravdu vděčný společně s Pepou. Myslím si, že tady zazní něco, co stojí za to vyslechnout. Děkuju vám všem za vaše názory, pište do komentářů a děkuju za případný odběr. A abych tě jenom ve stručnosti představil. Josef Šálek je... Ty jsi pro mě úplně jak sen, člověče. To mi ještě jiné, že jsem sen. Ty jsi úplně jak splněný sen, protože já jsem celou dobu přemýšlel, s kým tak udělat rozhovor, aby jsme si popovídali o svobodě. Kdo má zkušenosti z věznice? Ty máš zkušenosti z několika věznic, než jsi byl omilostněn. No ale... Začneme od začátku. Ty jsi inspirátor, dá se říct mentor, coach, jsi člověk, který zlomil Guinnessův rekord Wim Hofa v běhu ve sněhu. Vím, že chodíš i nahatej skoro na sněžku, v zimě, v mrazu. Inspiruješ lidi svým osobním přístupem ke zdraví, k životu. Do televize si řekl, že hlavně cvičíš a věnuješ se svojí imunitě, abys nemusel nosit roušku a být očkovaný. A jsi člověk, který se chystá na zlomení dalšího rekordu v Guinnessově knize rekordů v planku. Proto tady dneska Pepu uvidíte, já jsem ho takhle zastihl, on tady trénuje. Celou dobu našeho rozhovoru on bude v tomto planku. Můžu si to už zapnout? Můžu si to zapnout. Zapni si to. Super, takže si dáme i ten zapni. Odpočet, aby to, už to bylo běží, já to ukážu lidem. Jednoznačný. Takže, Pepa tady bude trénovat a celou dobu, jak si mnohdy myslíme, že je něco nepřekonatelného a že něco nezvládneme, tak Pepa tady bude demonstrovat, že se dá dělat i rozhovor v této pozici. A Pepo, já ti moc děkuju za to, že jsi udělal čas. A v této části teda bych se s tebou rád popovídal o té věznici. A dostaneme se k tématu svoboda, vnitřní svoboda. Určitě, no. Hele, řekni nějak ve stručnosti, jinak mimochodem na to napsal i knihu, Zlaté dno. Já jsem vám dal odkazy dolů po toto video, můžete se na to mrknout. Jak se to stalo, že jsi dostal do vězení v Arabských Emirátech? Tam je to docela drsný. Já jsem tam párkrát byl a vím, že jako tam se dostat do vězení není sranda, protože je to jenom přece jako až... Jsou to šejkové, jo. Ten systém je jinačí a navíc ty předpokládám, že neumíš arabsky. Neumím arabsky, bídně anglicky, a tudíž vlastně skutečně ta řeč tam byla jedním z mnoha činitelů, tam vyspadlo studio,
který jsem nějakým způsobem potřeboval zvládnout a překonat. Takže děkuju, protože každá vlastně překážka, která se v životě vyskytne, a tak nás posune. Jo? Je to prostě o úhlu pohledu a je to vždycky příležitost. Příležitost vlastně k její zvládnutí. Takže ano, i ta řeč tam byla vlastně pro mě něčím, nějakou bariérou, kterou jsem musel vlastně projít. No a jak se to stalo? Tak, já teda, jak jsi nazval, budiš, jsem nazýván vlastně motivátorem. V rámci tohoto pojmenování tak dělám různé akce u nás na zvládnutí zátěžových situací, především vlastně v kombinaci s přechodem přes žhavé uhlí, přes skleněné střepy, pády důvěry, kde vlastně překonáváme různé opravdu fyzické, fyzikální prostě strachy, které nás blokují potom v těch životech k tomu, abychom byli šťastní. A jelikož jsem si prošel mnohými strachy, netvrdím, že jsem je zcela překonal, ale rozhodně dneska můžu říct, že jsem je zvládl. To znamená, umím je ovládat a už se nenechám ovládat jimi. Tak vlastně tuto zkušenost předávám na těchto akcích. A zároveň vlastně s lidičkami čas od času vyjíždím za hranice všedních dnů, prostě do jiných kultur, zemí, na silová místa. No a z jedním z takových úžasných, nádherných míst je právě toto, na kterém se zrovna nacházíme, to znamená Šri Lanka. A já se sem velmi rád s lidmi vrací. A tak tomu bylo vlastně i před těmi dvěmi lety, kdy vlastně jsem s partou lidiček letěl. Byli jsme teda dvě části, takže někteří letěli vlastně o den dřív a někteří následný den. No a já jsem tam letěl ten druhý den. No a při přestupu v Šarja ve Spojených arabských emirátech na další let, jakoby do Kolomba, což je kousíček u Dubaje, takové menší letišťátko, tak při pasové kontrole, když jsem měl přestupovat na to druhé letadlo, tak se rozsvítila červená kontrolka jako nějaký problém, že měl být. A najednou přišel ozbrojenec, odvedli mě, zavřeli mě na letišti a následně transportovali sem tam vlastně ve dvou emirátech do různých věznic, na různé policejní stanice. Pak jsem skončil v Ras Al Khaimah, vlastně v emirátu, vlastně v největším vězeňském komplexu, kde jsem si prošel třemi odděleními. No a celkem to trvalo 66 dní do doby, než se vlastně druhý, poměrně drahý opravdu, najatý arabský právník dostal konečně k zapečetěnému spisu, který byl u tamnějšího soudu, protože ho nechtěli otevřít a ukázat ani naší ambasádě, ani našim ministerstvům. A tento právník zděšeně se podíval na první stranu toho spisu, ve kterém bylo jméno hledané osoby, která měla jiné jméno, než mám já, a byla z jiné země, než jsem já. A tuto osobu skutečně prostě oni hledali a prověřovali si, že jsem to já, a tak mě zavřeli. Takže já jsem se tam skutečně dostal justičním omylem a prošel jsem se tam teda jako úžasnou transformační změnou. A mimochodem, já to osobně považuji za takovou maturitu ze zvládání zátěžové situace, protože samozřejmě člověk si na to může hrát na nějakých kurzech, může to mít naučený a tak dál, ale vlastně život ho prověří nejvíc. To, co přijde neočekávaně, tak z toho se nemůže vylhat. A buď to nějakým způsobem prostě zvládne v rámci toho, že tom vidí tu přínosnost a obohatí ho to, anebo prostě spadne ještě do větších nějakých skepsí, depresí, lítostí, výčitek. A já si můžu prostě prominutím tak nějak trošku egoisticky pogratulovat, že vlastně já jsem tam našel obrovské množství vděčnosti a přínosnosti, kterou mě to do života poskytlo. Hmm. Takže chápu to tak. Ty jsi nic netušil, oni tě na letišti vzali a už jsi byl v tom trichtýři, že tě prostě vede do věznice. Přesně tak, přesně tak. Měla to být hledaná osoba už přes jeden rok, která tam vlastně podepsala jakousi nekrytou směnku. A když ještě v tom letištním vězení jsem volal na naši ambasádu,
tak komunikovali s tamnější policií a řekli mi, že 4 hodiny si mě prověřovali, jestli jsem to opravdu já. A po 4 hodinách vyhodnotili, že ano. A oni se údajně nemýlí. Takže vlastně na ten popud mě vlastně externí zaměstnankyně ambasády sdělila, že nyní půjdu prostě do skutečného vězení a proběhne soudní řízení. Popiš svoje první pocity, když byl vedený do toho trichtíře, když, jak to probíhalo, co s tebou dělali a jak se cítil? Tak ze začátku to byl samozřejmě šok. Jo? A ať už vlastně mám zkušenosti z osobního rozvoje a že nic není náhodou a podobně, tak samozřejmě člověk se neubrání prostě něčemu, co ho takzvaně prostě na to dno dostane. A i u mě to nebylo výjimkou. Já jsem podlehl obrovským skepsím. Za A jsem věděl, že je to nespravedlivé, že prostě je to nesmysl. Za druhé měl jsem skupinu lidí, s kterou jsem měl vlastně na tu šílenku odletět. Měl jsem se postarat o program, takže vlastně i taková zodpovědnost na mě tlačila, jo, jak to proběhne, co bude. Zároveň po návratu jsem měl domluvený různý akce napojený na další lidi, takže ta zodpovědnost opravdu vlastně mě svírala. To byl jeden vlastně článek. Druhý vlastně moje příbuzenstvo, hlavně maminka, prostě protože jsem věděl, tak kdyby se to dozvěděla, tak jako není na tom úplně psychicky dobře a vlastně to by mohlo vyústit v daleko ještě větší malér. A, takže bylo tam spoustu těchto z těch záležitostí, které se mi děly vlastně v hlavě. No a popravdě řečeno, vlastně první noc v tom letišním vězení mnou dokonce proběhla i taková myšlenka, že svoboda je pro mě něco primárního. A pokud vlastně já vlastně v takovém světě nebo životě nemůžu žít ve svobodném, tak mám jedinou svobodnou možnost a volbu z takového nesvobodného života odejít. A pak vlastně tady tu chmuru jsem zvládl, začal jsem si prostě obligátně už u mě dýchat do břicha, sklidnil jsem se, naštěstí jsem usnul díky tomu, probudil jsem se do dalšího dne a už ty věci v té hlavě se začaly odehrávat trošku v mé režii. To znamená, že když ty okolnosti se, dejme tomu, i zhoršovaly, tak vlastně už jsem to dokázal lépe prostě psychicky zvládat. To byl ten úplný začátek vlastně v tom vězení na letišti. Druhý den asi po, teď už si přesně nevybavuju, o 18 nebo kolika 20 hodinách, mě odvezli transportem do další věznice, na policejní stanici. Těch věznic nevím, kolik přesně bylo, možná 4, možná 5 s policejními stanicemi samozřejmě dohromady. Až to jsem nevěděl, protože nás převáželi prostě v dodávce zakryté, takže jsem ani nevěděl, kam jedeme, kde jsme. Tudíž mě převezli to až později, jsem zjistil, do Emirátu Ras Al Khaimah, jelikož vlastně tam byl soudem vzneseno to obvinění. Ta žaloba na toho člověka, který ho skutečně hledali. No a za kterého mě zaměnili. No a tam mě uvěznili v největším vězeňském komplexu. Prošel jsem se tam postupně 3 odděleními. První bylo takový, řekl bych, no, nejhorší, protože dalo by se říct, že až lidské exkrementy na podlaze. Spal jsem na matraci, přelidněný prostě cely, takže jsem se nevešel prostě na postel. Jo, byly tam šílené hygienické podmínky, jedlo se rukama prostě stáců společných. Neměl jsem přístup k hygieně, protože vlastně nemohl jsem se vysprchovat, měl jsem jedny šaty, všechno mi vlastně vzali, včetně vlastně peněz, který mě zadrželi, takže jako já jsem musel to nějakým způsobem takhle opravdu strávit pouze sám se sebou. A to byly vlastně teda ty začátky a zakončím to tím, že asi po 4 dnech
jsem si uvědomil, jak mým nastavením se začíná i ta situace kolem mě měnit a jak mě v ní začíná být paradoxně čím dál líp. A vnímal jsem dvě takové okolnosti, které mě díky tomu vedly k tomu, abych o tom začal psát v té chvíli, v tom vězení. A první byla teda vlastně, abych dělal záznam toho, jak prostě mentálně se dá tato situace prostě zvládnout. A druhá, abych měl materiál, co se se mnou děje pro advokaci, pro ambasádu, abych to měl všechno, protože bylo toho spousty, tak pro ně připravený, kdyby to potřebovali v rámci mé obhajoby. Mm-hmm. Spoustu lidí si dneska nedokáže představit něco tak zásadního, jako že se dostanou do vězení neprávem. Mm. To je podle mě jeden z největších střetů vůbec s odebráním svobody, co existuje. Mm-hmm. Co se dělo v tvojí hlavě, když najednou se otevřela ta cela? Ty jsi věděl, že tam nepatříš, že jsi tam neprávě. Viděl jsi tam ty spoluvězně, který tam byli třeba za nějaký trestní čin. Mm-hmm. Mohli být za vraždy, za ublížení na zdraví. Co se dělo v tvojí hlavě a kdy se to změnilo? Čím, co byl ten breaking point u tebe? Ten hlavně nástup do toho posledního toho vězeňského největšího komplexu v tom Ras Al Khaimah byl opravdu dramatický. Protože vlastně nejdříve jsem si prošel takovou tou kontrolou téměř i jednoho otvoru vlastně zadní části těla. A toho jsem se samozřejmě děsil, ale naštěstí k tomu došlo jenom jakoby k oční prohlídce. S tím, že potom, když ale jakoby jsem uviděl mříže cely, nebo toho oddělení vlastně, kde jsou čtyři cely a kam mě vedli, tak mě pojalo opravdu zděšení, protože vlastně na těch mřížích byly nalepené prostě, já to teď řeknu. Řekni to, tady můžu mluvit úplně otevřeně. Přesně, pojď, tak. Jako tak to se je. To změnilo, ten můj přístup a to, jak jsem vlastně ty lidi pochopil, ale tehdy na mě působily jako černé prostě tlamy, které prostě se těší na nový přírůstek, jo, byly prostě tímto způsobem prostě na mě pohlíželi. To byla první záležitost a druhá, když jsem za sebou vnímal úplně jiný zvuk a otočil jsem se a tam na mě vyplazovaly jazyčky gejové. Jo. Takže vlastně v té chvíli jsem byl možná v horším stavu než ve svěrací kazajce a vlastně uvědomil jsem si, do čeho teď nyní vstupuju. No, takže to bylo velice dramatický. Ta první, bylo to mimochodem na Štědrý den. 24.12.2019. No tak. A první věc, která byla, když teda vlastně předák mě dal madraci a abych si ji pohodil vlastně mezi dvěmi palandami, tak odpočinout si psychicky. Velice důležitý je prostě jít co nejvíc do svého prostoru. Tam si člověk jakoby prostě odpočine a trošku získá energii, protože ta psychika samozřejmě tu energii obrovským způsobem tráví. Takže to jsem chtěl udělat. Měl jsem dvě deky od dozorců, takže jednu jsem se nandal na tu matraci, s tím, že druhou se přikryju a schoulím se do klubíčka, do takové bezpečné polohy. A jak jsem udělal vlastně, jakoby, že jsem tam dal tu deku, tak přišel prostě nějaký hinduista vlastně, který měl bosý nohy, vyšlapáno jimi, jakoby prostě všechno to, co na té podlaze jsem tak trochu jakoby naznačil. A vlastně přešel mi celou tu matraci z jedné strany na druhou, aby se dostal ke skutkům a mohl vylézt jako na tu jeho palandu. Nicméně bez respektu. A v té chvíli samozřejmě najednou se začala vkrádat pochybnost, tak mám to udělat, nemám to udělat. A pak jsem si uvědomil jednu věc, která mi tam obrovsky pomáhala. Rozhodni se, nepřemýšlej, udělej to. Minimální prostor od rozhodnutí a činu. To je velice důležitý, protože vlastně čím je tam delší prostor, tím tam je větší možnost, jako aby tam pochybnosti nám to narušovaly. Takže já jsem to okamžitě udělal, přikryl se a ležel jsem tam snad několik minut, cítil jsem se za chviličku o poznání líp a najednou mě někdo začal tahat za palec. Tantín. Přijela pojízdná prodejna vlastně za mřížema a on chtěl, abych si šel něco koupit, jenže, jak říkal jsem, neměl jsem peníze, blokovali mi je
policisti. No ale už když jsem šel po té chodbě, tak najednou prostě cítil jsem změnu. Změnu v těch spoluvězních. Začali se na mě dívat přívětivěji, začali se ptát, odkud jsem, za co tam jsem. A byl tam vidět takovej opravdový zájem. Mm-hmm. A já jsem se začal cítit líp. Nakonec dokonce mě přizvali i člověka, který uměl jednu řeč, kterou v těch cizích řečích asi vládnu zatím nejlíp, což byla ruština. Mm-hmm. A tak nastal zlom. Lidi pochopili, za co tam jsem. A pak nastal druhý zlom. V ten samý den, pořád na ten Štědrý den, přivezli večeři. A to tím způsobem, že otevřeli mříže, na dvorek, špinavý dvorek, na zem prostě dali takové nádoby. Ten, co nandaval na táci ostatních, tak si igelit, kterým byla ta nádoba uzavřena, namotal na ruku a tou rukou vlastně s tím igelitem ten obsah nandaval na táci, z kterých potom jedlo až 8 lidí dohromady. No, ale já neměl ani tác, ani nevěděl, ke komu se mám přidat nebo být přizván, tak jsem tam stál opodál. A všiml si toho jeden muslim, protože popravdě řečeno tam bylo přes 90 nebo kolem 90% muslimů. Je to přeci jenom samozřejmě muslimská země. Tak byla tam vlastně jejich pochopitelná převaha. No a pozval mě, abych se z jednoho tácu s ním najedl. Najednou si všiml mého výrazu, vyndal plastovou lžíci, podal mi ji, sám začal jíst rukama. A najednou ostatní se otáčeli, nosili mi prostě různé laskominy, jeden mi přinesl kapčo. A já jsem vnímal, že vlastně to moje štědrovečerní večeře. Ty kluci kolem prostě samozřejmě Vánoce a Štědrý den neslaví. Ale ten jejich upřímný zájem, ta štědrost, ta potřeba prostě být ti oporou, byť jsou sami vlastně možná ještě i v horších situacích, tak mě ohromila. A já, ať to zní opravdu divně, tak v té vnitřní úrovni jsem si prožil opravdu ten Štědrý den opravdově. A zanechalo to ve mně velký otisk, hlubší než vlastně takové ty naše klasické tradiční Vánoce, kde v mnohem si na to obdarovávání těch druhých jenom hrajeme anebo podmiňujeme si to, čekáme na to a děláme to prostě kvůli tomu dni jako takovému většinou, ale tam je to prostě přirozeností. Hmm. Takže vlastně tam byl v jednom dni obrovský prostě přerod, zlom. 24.12.2019 jsem v mnohem změnil svůj postoj k vězňům jako takovým, k muslimům jako takovým, k situaci jako takové. Jo? A pak se to začalo samozřejmě vyvíjet už tou příjemnější stranou. Byť jako samozřejmě nahoru a dolů tam bylo neustále, ale prostě tohle to byl zásadní zlom. Hmm. Ty jsi tam strávil 66 dní s tou myšlenkou, že to je nespravedlivé. Nebo věděl, že to je nespravedlivý a nevěděl jsi, jak to dopadne. Nevěděl. Jaká byla ta nejistota? Protože když už jsi dostal do vězení, a ten systém to dostal tak daleko, že i bez ohledu na to, že jsi byla úplně jiná osoba, než kterou hledali, a bylo jim to šumák, dokonce i asi česká ambasáda tam i figurovala. Mm-hmm. To asi pak ještě řekneš. Mm-hmm. Ale jaký to bylo být v té nejistotě, když jsi věděl, že ten systém tě takhle sešrotoval a věděl jsi, že nemáš možnost zatelefonovat komukoliv, kdykoliv. To neznámo. Zůstanu tam do konce trestu. Jaký to bylo? No, tak jak říkám, nejhorší to bylo ty úplně první dny. A postupně jsem si tu situaci víc a líp přijímal. Jo, protože to je podstatou, to jsem pochopil v životě předchozím, že máme-li možnost něco změnit nějakou akcí, aktivitou, učiňme tak. Nemáme-li, přijměme ji, pozorujme ji. Jo, protože vlastně komu tím pomůžeme, když budeme bojovat s něčím, s čím nemůžeme v uvozovkách vyhrát nebo nic udělat. Hmm. Takže vlastně já jsem tohle to věděl a začal jsem se na to soustředit.
Takže vlastně, jestli jsem tam spravedlivě nebo nespravedlivě, jsem prostě přestal řešit. Já jsem si hlavně položil odpověď na tři základní otázky. To, že se mi zde bude špatně dařit, budu se litovat a budu propadat do depresí, přejí si mý příbuzní doma, známí, kamarádi, kteří ví, že tady jsem, abych takhle vlastně se tady cítil? Druhá otázka. Pokud bych se choval stejně negativně, jako jsem už popsal, bude se mi líp tady žít? Budu si přitahovat jakoby pozitivní situace? A třetí, přiblížím si tak svoje osvobození takovýmhle postojem a přístupem? Na všechny tyhle ty otázky byly odpovědi ne. A tak jsem říkal, no tak co řešit? Prostě budu se co nejvíc snažit, aby mi tady prostě bylo dobře. Abych tady prostě se cítil fajn, byl tady šťastný. A jelikož... Ve vězení. Ano, ve vězení. A jelikož právě tam je úžasná příležitost v jedné oblasti. My jsme tam samozřejmě byli izolovaní. Izolovaní za A od mobilů, od prostě nějaké tak naší klasické prostě zodpovědnosti za druhé nebo nějakým povinnostem, co máme druhý den dělat nebo prostě co nás čeká. Takže ta hlava tam došla do obrovského resetu a já přestal být tadyhle tím pohledem na život, na běžný život rušen. A to znamenalo, že já jsem se opravdu velmi intenzivně zaměřil například na dýchání do břicha, prodýchávání vlastně takového pocitu štěstí a naplněnosti skrze dech do podbřišku, do břicha. Rozváděl jsem ten příjemný pocit do celého těla, měl jsem na to relativně dostatek času a opravdu jsem se dostal až do tak úžasných exaktických vlastně stavů, že teď řeknu takovou perlu, do té doby jsem se pocitově tak šťastný a svobodný prostě necítil. Myslím i v době před vězení. Protože pochopil jsem, že svoboda není o těch mřížích, jestli jsou vlastně přede mnou, za mnou, ale prostě o pocitu. A za ten si neseme plnou zodpovědnost. A tuto, dovoluju si říct, jsem přijal, a proto se mě tam začalo dařit, cítil jsem se takhle. Začal jsem si vytvářet svůj osobní režim denní, to znamená, jak jen to šlo, tak jsem sportoval. Mimochodem, tato poloha vznikla právě vlastně ve vězení, kde já jsem tam hledal minimalistické způsoby, jak pečovat o své tělo, cítit se v něm dobře. A samozřejmě ten plank je velice účinný na posílení těla, na prostor i na čas, protože jako já jsem v něm zprvu samozřejmě díl jak 7 minut nevydržel. A běhal jsem tam, když mě zakázali běhat, tam bylo možné běhat pouze teda například vlastně ve vězeňské hale, která byla tak jako já nevím, teď už zhruba 20 metrů na dílku, 4-5 metrů na šířku. Běhal jsem kolem takových betonových lavic, byla tam úzká pěšinka vlastně ke zdi a tam občas chodili muslimové, tak já jsem musel je přeskakovat, skákat na lavici a běhat takhle jakoby tímhletím způsobem dokola. Takhle jsem běhal vlastně jednou přes 2 hodiny a zaběhl jsem si tam, to jsem si napočítal, regulérní půlmaraton. Takže vlastně ta možnost se vždycky najde, jsem zjistil, když člověk chce. Jinak jako samozřejmě vždycky dává přednost jinak výmluvám. A dokonce, když mě zakázali běhat, tak jsem si tam poskakoval vlastně hodinu na místě. Ale dodal jsem si prostě ten dynamický pohyb, abych se cítil dobře, plus vlastně tenhle ten zpevňující nějaký posilovací cvičení. Takže jsem se za prvý staral vlastně o svoje psyché, o svoje tělo a potom i o svoji nějakou tvůrčí stránku, protože jsem x hodin denně věnoval psaní. Psaní toho, co se mně prostě aktivně děje. Začal jsem psát nejdříve na takové motáky, kteří mi dali vězni, půjčili mě propisky. Potom mě dokonce vlastně koupili, pořídili vlastně notesy,
dokonce základní hygienické prostředky, to mi všechno nakoupili, protože, jak už jsem zmínil, vlastně policisti mě blokovali peníze, bez kterých se tam člověk jinak jako mimochodem neobejde, no, protože tam jezdí ty kantýny, tam je sice prostě základní prostě stravování zajištěné, nicméně hygienické potřeby a další záležitosti se všechno nakupují a dokonce vlastně i úklid se musí kupovat, jo, prostě od arabských vlastně spoluvězňů, které jsou v té nejnižší kastě. Takže vlastně člověk si ty peníze sehnat nějakým způsobem musí. A já je měl, nicméně prostě policisté tvrdili vlastně, ano, už ti je neseme. A trvalo to 22 dní, mě nesli těch několik metrů, kde byli. A do té doby teda vlastně mě s tím museli, jak říkám, vypomoct kolegové. Takže vlastně koupili mě dokonce i notesy. A já psal. A můžu říct, že úžasný i pro mě bylo vlastně, že jsem to mohl psát tady a teď, bez ohledu na to, co bude, protože já to nevěděl. Já jsem netušil, jestli se odsud dostanu. Pak jsem slyšel, že bych tam měl být 3 roky. Takže jsem si přijal, že tam budu 3 roky. Navíc jsem nevěděl, jestli mě někdy neseberou ty zápisky a dostanou se ven. Takže vlastně všechno bylo psané v přítomnosti a když teda vlastně, jak už jsem v tom začátku řekl, ten advokát se dostal ke spisu, okamžitě prostě mě lifrovali ven a já i s těmi zápisky teda se ocitl na svobodě, potažmo teda ještě po 3 dnech jsem přiletěl a přijel potom z Vídně do Čech. Tak vlastně jsem jenom ty zápisky prostě přepsal do elektronické podoby. Zjistil jsem, že vlastně jsem napsal 500 normostran, takže z toho vlastně budou 3 knihy. Protože na jednu knihu by to bylo přes příliš. A je zatím teda vydaná první a druhá se bude vydávat s největší pravděpodobností 20. května 2023, v tomto roce teda. Pepo, řekni nám jednu věc. Bez peněz, bez rodiny, bez možnosti volnosti dělat kdekoliv na světě, co chceš. Zabásnutej na 3 roky. Předpokládám, že celý systém selhal i teda česká ambasáda, že to musela asi potvrdit původně, že seš to fakt ty ten vězeň, co tam má sedět. Takže tam taky asi se došlo k nějakému omylu nebo prostě systémový záležitosti. Řekni mě k závěru této části, tohoto rozhovoru, co je to svoboda? Mm-hmm. V každém případě, ale bych jenom chtěl vstoupit do toho tvého popisu funkce vlastně té ambasády. Já si osobně třeba na paní konzulku Svobodovou vůbec stěžovat nemohu. Tam měla velice lidský vlastně přístup a zájem, abych vlastně se dostal co nejdřív na svobodu, ale jejich kompetence jsou omezené. Oni nemůžou jakoby ty soudní záležitosti řešit, to musí řešit advokacie. Mm-hmm. Oni řešili jenom jakoby prostě tu komunikaci vlastně mezi mnou, rodinou, mezi vlastně policií prostě a jimi a tak dál, ale víc tam asi zřejmě prostě udělat nešlo z mýho pohledu. Takže to jenom jakoby prostě chtěl, protože já jsem si opravdu nemohl stěžovat a já jsem vděčný i za tu ambasádu, za ten přístup, i těch ministerstev, který tam jako proběhly a tak. Nicméně na tvoji otázku odpovím. Co je to pro mě svoboda? A před tímto vězením byla svoboda hlavně o tom, že prostě můžu se svobodně pohybovat, můžu svobodně prostě se rozhodnout, udělat tamto či toto a mělo by to být co nejvíc v souladu s mými představami o ní. O té vlastně vnější svobodě, která vlastně podporuje ten můj vnitřní prostor svobodný a tak vlastně můžu svobodně žít. Řeknu jednu úžasnou paralelu. V lednu 2020 ve vězení jsem scháněl roušku. Z toho důvodu, že jsem se tam dusil cigaretovým kouřem. Nás na celé bylo i víc jak 20. A většinou to byli silní kuřáci. Takže prostě nešlo to úplně zcela odvětrat.
A jelikož já nekuřák, tak prostě měl jsem s tím veliké problémy. A všiml jsem si, že někteří dozorci roušky mají, tak jsem se snažil aspoň nějak jakoby to relativně řešit, nesehnal. Ve vězení jsem byl 66 dní a do Čech jsem se dostal, 29. února. Jel jsem busem student agency z vídeňského letiště do Prahy. Předchozím spojem jeli dvě studentky, z nichž jedna z nich, 1.3., byla oficiálně diagnostikována jako COVID pozitivní. Nastal lockdown, ten trval 66 dní. A já ponechám každému, ať si o tom myslí, co chce, ale chci tím jenom naznačit, že vlastně já jsem si nějakým způsobem prožil ten COVID jakoby v tom vězení. Ta omezení, která vlastně potom následně vyvolal celosvětově. A pak jsem se dostal vlastně do takzvané svobody nebo svobodného života a pochopil jsem, že prostě pořád svobodným díky tomu vězení jsem, protože jsem se naučil prostě spolíhat se na to, že vlastně se svobodně můžu cítit, i když mě zakazují cokoliv. A to byla moje obrovská deviza pro toto období. Proto já vlastně jsem se přestal vymlouvat na to, že nemůžu chodit někam sportovat nebo dělat něco, co mi je příjemné. A díky tomu, že vlastně já jsem měl ten prostor covidový, tak jsem ho využil. Dál jsem si hrál s tělem, s pozorností a s dalšími věcmi a vlastně z toho vystaly vlastně ty okolnosti další. Za A teda ten překonaný světový rekord Wima Hofa vlastně v tom běhu ve sněhu a několik českých rekordů v různých disciplínách a nyní se chystám v jedné z nich, to je tento plank, tak překonat ten světový rekord 9,5 hodiny, 20. května mimochodem tento rok, takže těším se na to, jak mohu tímto způsobem přinést lidem aspoň kapičku naděje, že když se člověk rozhodne, tak to jde, že to záleží na mentálním našem nastavení, samozřejmě prostě na nějaké disciplíně, na životosprávě, na výživě, protože já zároveň si neblokuju energii jídlem, takže o to víc jich můžu mít navzdory některým paradigmatům, který tvrdí opak. Takže vlastně rok a půl jsem na tekuté výživě pouze, doplňuji tak, jak pocitově prostě, co tělo potřebuje, ale pouze to piju, abych ho nezatěžoval víc. Hmm. No, to je poslední otázku. Vám všem sledujete rozhovor s Josefem Šálkem, člověkem, který tady je celou dobu v planku a chystá se zlomit jeden z rekordů Guinnessovy knihy už v květnu v tomto roce a člověk, který byl odsouzen na 3 roky ve vězení v Arabských Emirátech a neprávem. Identifikovali ho jako nesprávnou osobu a odseděl si 66 dní. A mám na tebe závěrečnou otázku, Pepo. Jak já jako občan České republiky, jako součást Evropy, v sobě můžu kultivovat to nastavení mysli, který máš ty, i když v tom vězení nejsem? Protože ty jsi řekl zásadní věc, jednu, která mě tady jako vrtá hlavou, že svoboda je pocit a to ti nemůže nikdo vzít, když si to vytvoříš. Jak já si k tomu nemůžu dojít skrze osobní zkušenost, abych byl více odvážný, abych se odprostil od té představy toho, že svoboda už není a závěsu proto přestanu něco dělat. A nebo se začnu trápit. Rozumíš, jako kam tím je? Velmi dobře, velmi dobře. A první, jo, budu to říkat samozřejmě za sebe, no. Můžete to cítit jinak. U mě totiž podstatou je ponechat každému svobodnou volbu, maximálně inspirovat, ale nikoliv jako nenechávat mě kopírovat, jako já osobně prostě nekopíruju nikoho. A to znamená, pro mě je to nejdříve převzít zodpovědnost. Převzít zodpovědnost za svůj život. Že to za nás neudělá prostě žádný lékař, neudělá to žádný politik, neudělá to vlastně žádný člen naší rodiny. Prostě jenom my. A druhá věc je proto začít něco dělat. Jak? Abychom se naučili být
nezávislí na těch druhých okolnostech, které některé jsem teď před chvílí jmenoval, tak je potřeba prostě trénovat výstup z komfortní zóny, která vlastně nám dělá takovou iluzi bezpečí. Naučit se zvládat zátěžovou situaci, když přijde. A tady je mnoho možností, jak. A i velice prostě příjemně stupňovaných, nemusí to být nic extrémního, ale prostě klasické otužování, jo, ve sprše, že nejdříve vlastně začneme s trošku soraženou vodou, začneme tělo přivykat na prostě nějaký šokový stav, ale důležitým je prostě pravidelnost. To znamená pravidelně to opakovat, učit to tělo prostě zvládat nějaký extrémní šok. Tak například otužování je jedna věc. Druhá věc je jakýkoliv, jak už jsem řekl, výstup z komfortní zóny. No, tak například jasně, jak já jsem dělal už dlouhodobě vlastně ty přechody přežavé uhlí, tam člověk samozřejmě musí mnohé změnit v psychice, v nastavení těla. Takže prostě různé takovéhle iniciační rituály nebo semináře, tak jsou prostě vhodné. Určitě cvičení, jako každý potvrdí, že když jde do posilovny, překonává nějakou bolest, nějakou nechuť, jo, než to tělo si přivykne, zvykne a až se mu to může eventuálně stát zdravou závislostí, tak jako zase opětně cvičit, ale tak příjemně, aby u toho člověk vydržel a díky tomu, že prostě to tělo si na to postupně zvyká, tak se na to začíná těšit. A to už je prostě ten level, že si potom může prostě přidávat, když chce, rozvíjet to a tím pádem posiluje všechny ty schopnosti, jak zvládnout bolest, jak zvládnout něco nepříjemného, protože je to propojené. Všichni známe rčení, že ve zdravém těle zdravý duch. A je potřeba prostě to propojovat. Takže fyzicky, fyzikálně, samozřejmě s tím souvisí i naše výživa. Já to nazývám výživou, nikoliv stravováním, protože vlastně tam cítím v rámci potravin ty otraviny, místo potraviny, to znamená více, než nám to předává samotnou výživu, tak nás to zakyseluje, obaluje, způsobuje prostě toxické prostředí, následně vznik nemocí. Takže je třeba prostě pravidelně trénovat naší mysl, naše tělo, protože například ten plank, to není zdaleka jenom prostě o zpevnění těla, ale o mentálním nastavení, protože jakmile vydržíte několik minut, tak jste schopni vydržet několik hodin. Ale to tělo se zpevní, to drží, ale hlava začne prostě najednou vyhodnocovat nějakou tu bolest toho těla v určitý chvázi jako něco, co už teda má ten cvik přerušit. A v té chvíli tomu podlehneme a vlastně skončíme. A ono je důležitý prostě i třeba tímto cvičením nebo mým bosým běháním, kde člověk se učí být v přítomnosti a řešit tu situaci tady, teď a nikoli v hlavě dopředu, tak vlastně se naučíme prostě tyhle ty stavy tady a teď řešit. To znamená odklánět tu pozornost, protože to je jedna ze zásadních věcí. Vaši pozornost strhává většinou nějaká negativní záležitost. Když mi je zima, tak proč bych chodil prostě venku málo oblečen? Ale to je právě prostě ta iluze. Naopak, když mi je zima, tak vlastně se nenechám tou zimou ovládat a jdu s tím něco dělat. A vlastně to zimní období vezmu jako nějakou otužovnu. Jako je posilovna, tak otužovnu. A vlastně postupně si na to zvykám za A a za B. Prostě učím se na tom odklánět tu pozornost od toho, že mi je zima. Například, když běžím na bosej do miniaturního tepla, který mám vlastně v zaťaté pěsti, kterou kmitám při tom běhu. A tam soustředím svoji pozornost. A takhle vlastně se učím s tím pracovat i při vlastně této poloze. Takže vlastně je to opravdu o pozornosti, o mentálním nastavení. Samozřejmě je třeba to podpořit i tou fyzickou průpravou, ale ne tolik. Jo? Důležitý je prostě ten mentální prostor, no a samozřejmě ta psychická hygiena,
Jo, to znamená být pozitivně nastaven, uvědomit si, že všechno je v pořádku. Teď nechci nic jako každému přát v tomto směru. Ale i když se dostanete do takové situace jako já, tak vlastně nemusíte nad tím lámat hůl. A mimochodem, ta kniha je nazvaná Zlaté dno. Zemi zlata jsem spadl na dno a na tom svém dně jsem našel zlato. No tak, to je krásný závěr. A Pepo, chci ti moc poděkovat za tento rozhovor. Vám všem za sledování. Tento rozhovor jsme zaměřili na téma svoboda a jsem moc rád za to, že se takhle o to dělíš. Budu moc rád za vaše názory. Napište nám dolů do komentářů, co vám třeba tento rozhovor přinesl, co si odnášíte, jestli třeba něco, s čím zase naopak nesouhlasíte a máte to jinak. Budu moc rád za vaše postřehy. A děkujeme za sdílení dál. Já vás opravdu chci pozvat k tomu, abyste sdíleli tyto myšlenky. Tady zazněly věci, které jsou zcela zásadní od člověka, který si prošel tím určitým extrémem, kterého se všichni do jisté míry bojíme. A vidíte, dneska je tady. Pepo, ty jsi celou dobu v tom plánku, tady. Vidíte, že je drží. Já tady mám problém ležet jenom na břichu, jo? A cítím bolest. A ty tady normálně jako jedeš bomby, jo? Takže já vám to ještě ukážu, abyste tady byli s náma. Takže tady máte Pepu, to je prostě mazec, jo. Koukněte na to. Tady vidíte improvizované studio, vidíte, jak to tady probíhá celý u mě na tom mým hollywoodském studiu. Jo, a takže moc děkujeme za sdílení dál. Odkazy jsem vám dal dolů pod toto video, mrkněte. Máte tam i odkaz případně na knížku i na Pepu. Já chci ještě poděkovat Růžence z Galavily, tady na Sri Lance, kde jsme měli možnost se setkat. Je to nádherné místo. Pokud budete cestovat na Sri Lanku, určitě zavítejte do Galavila. Není to žádná placená propagace, říkám to s otevřeným srdcem, protože tady jsou majitelé Češi a je to tady nádherný, krásný, je tady bezvadná atmosféra. Takže jenom chci poděkovat i Růžence za tu možnost se tady s tebou setkat takhle, i když náhodně. To je právě nic náhoda není. Přesně tak. Člověk si to přitahuje o vlastně dle svého nastavení. A o tom prostě ten život je, že může být takhle báječný. A to, co nám připraví, tak to by nevymyslel sebelepší scénarista, jo? Ani naše ego a představy. Takže vlastně užívejte života jenom tím, že věříte vlastně v něj a ne vašim představám, které vám tvrdí vlastně, jaký by měl být. A pak se nestačíte divit, jak nádherný prostě situace, možnosti se vám prostě otevírají. Mějte se skvěle a děkujeme. Taky. Ahoj.